Čaute lidi! Čaute lidi! Co je dneska? Sobota? Ne, dneska je pondělí, za prvé. A dneska jsou co? Vánoce! Dneska jsou Vánoce, čaute, čaute. Je čas, vám řeknu kolik. My už jsme se vytratili z ložnice a včera tam ještě leží. Je, kolik je? 8.49. A my jsme si s Jonáškem tady pustili pohádky. Vánoční. Zahumný je drak. Jdeme teďka si udělat, kafe. Jonášku vydělám kakao, granko, že? A nějakou snídaní uděláme. Protože Jonda by měl hlad a asi by to do večera nevydržel. Třeba bych chtěl vidět zlaté prasátko, ale ještě bych mu to asi nevysvětlil. Takže mu udělám nějakou snídaní. No a já jsem si tady nechal zastřené ještě všechny prostě ty jak to říkám, rolety, protože venku je úplně krásné zimní počasí. Prší tam jako prase, je tam všude mokro, kaluže, ale četl jsem, že by mělo dneska sněžit, tak uvidíme. Tak dobré ráno, já už jsem taky vstala, nebo jako už delší dobu jsem vstala, půjdu za chvilku vařit polívku. A budu tady tak sledovat pohádky spoza plotny. A Jonda s Míšou tady jsou jak v kině. Mají tady popcorn, chipsy. Jonda chtěl pití se slánkou jak v kině. A dívají se na Polární Express. To je fakt hezká pohádka. Já jsem to nikdy neviděla. Mě to nějak neláká. Mně to připadá strašně americké nebo anglické, nebo já nevím. Ne, je to fakt dobré. Ty jako... Neviděla, no všichni o tom básní vždycky, já jsem to nikdy neviděla. Moc hezká pohádka, nej to věc americká. Jo, a teď to na mě tady. Přátelé, dneska zhruba od 1 hodiny plus minus má prý sněžit. Akorát škoda, že to nebylo. Šek, molek, kačka. O den dřív mohlo nasněžit, že? No. Já už mám dárky. Jelikož jsem Eva, takže mám svátek. Máš super. Protože jsem se nenarodila na štědrý den. Ty jo. Ale by ses narodila na štědrý den, dali ti jméno Eva a ještě měla Vánoce. Tak to by snad asi moje reči nenapadlo, mi dát jméno Eva, kdyby se narodila na Vánoce. To bys byla dobré, no? Už jsem ujebala. Celé léto, celé nic nedostanu, protože mám všecko hned vždycky. Na hnedka konec. To jo, no. Konec listopadu na rusky, to. Čau. Tak co jsem to dostala? Jonášku, už si přel mamince k svátku? Co mi ten Míša koupil? Jonášku, počkej, už si přel mamince k svátku? Maminka má dneska svátek. No, tak Míša mi koupil čepici. O, tyjo, Míšo, také krásné tričko. No, že? To se strefil. Trefil jsem se, že? Ukáž? Hezké. Tyjo, tak super. Tak bych si i sama koupila. Jsem to dlouho vybíral právě, no. Pochytu, že? Mhm. Ta čepka je dobrá, že? Trefil jsem se, že? Super, já jsem právě chtěla hnědé, protože jsem koupila hnědé boty a všechno si úplně se strefil, fakt, super, no. Díky moc, Miločku. Prada musí být, že? Aha. Dneska jsem vtipná, ale včera jsem vtipná moc nebyla. No a tady mám ještě od maminky. Od mamky jsem dostala sukni už někdy asi. Nevím, kdy. Na jaře? Na svátek, no. Přesně říká, jako mi tak svátku, ale už mi ji nechala. Ale tady dobro. Je, čajky. Ty jo, mňám. Oh, má ty 90 sáčků. Jony, už si přel mamince k svátku? Vánoční. Jak se schovává. Ty se stydíš? Maminko, děkuji. Ještě u Rafaela Ferreros. Tebe dobrodky. No, a tam místo cukroví, potom navštěva, až to sežerem. Jo, no. To cukroví. Ne, ale rohličky zmizly, protože ty on dáme velké. Zmizly už? No, tak máme tam tak na stůl. Já jsem neměl ještě ani jeden. No, to je chyba. Však já to nepotřebuju. Pak budu jak Bečka zas po Vánocích, se musím hlídat trošku. No, já teď jsem jak Bečka. No, strašné, no. To je pak strašné, no. Ty jsi longo, no. Já myslím, že u tebe to nevadí, víš. Já jsem no však jo. Však už jsme se bavili, že já nepřiberu nikam jinam než tady a
Mám ramena potom. Ale to je dobře, že jsi přibrala, vypadáš líp. Už jdeš přát té mamince k tomu svatku? Tak dej mamince ruku a řekni, maminko... Maminko, po co se mnou dívat, že? Tak řekni, maminko, všechno nejlepší k svatku. Honem. Ne, já nechci. Ty se stydíš? Řekni to, on mi popře potom, že? Ne. To ještě nemluvím. Jonia, přijde ten Ježíšek dneska večer, nebo ne? Asi jo, jo. A co on vlastně teda přinese? Co jsi spřál? No, jo, tak to jsem zvědavý, jestli to dneska všechno asi... Hele, já ti jdu najít košíli. Na večer. Já vám nic nepopřeju. Přátelé, tak je to neuvěřitelné, ale normálně začalo trošku sněžit. Trošku je takový dešť se sněhem, ale je to to, co jsem říkal, že by dneska zhruba za hodinu a hodinu a půl mělo začít chumelit, Jonašku. Představ si to, to je co? Ježiš, jsem tady koupil do piv. Takže, jestli se to podaří, Jonašku, tak po zhruba 10, 12, 13 letech bude sněžit na Vánoce. To je co? To je masakr, tak uvidíme, uvidíme. No, uvidíme. Uvidíme. Tak, my tady teďka máme bráchu se švagrovou a teď jsme si udělali takový, ne punč, ale svařák, luxusní. Jonda zpívá. To je zpěvák. No a já jsem teďka rozpalil krb, ale budu ho udržovat jen tak lehce, protože je tu strašně horko, takže... Jenom po polínku budu přidávat a trošku budu větrat, protože to byl nic. No a venku přestalo pršo sněžit, takže že nic moc, ale snad to ještě začne. Snad to začne. Jonda, to je zpěvák. Zdraví, jestli bude zpěvák, nebo co bude, až bude velký. V televizi je čert. Tak, Jonda kouká na pohádky s čertama. My jsme tu teďkom před chvíličkou švagrovou se švagrem, já už jsem se nalíčila, už, ať to mám prostě už, ať nelíčím se vždycky na poslední chvíli, tak jsem se už teďkom nalíčila, jdu už si chystat. Polívku jsem dovařila, jdu ještě naložit nádoby do myčky. Ať máme čisto, ať se to tam může všecko dávat, ať nemáme na lince binec. Míša teďko má se ještě dárečky. Já jsem teda udělala tady vývarek. Celé mi to tady výprskalo, protože jsem tam dala hodně vody. Takže už to teda je. Ještě máme udělané. Jo, super. Takže si to dodělám, jdu naložit řízky. A Míša to potom už jenom obalí. Měl by tady už být každou chvilku taťka. Ještě tady není, říkal, že bude o půl třetí a je... 3:15. Tak asi se někde zdržel. Takže to tady jdu uklidit. Pak si chci udělat ještě nějaké fotky s Jonáškem u stromečku. Vemu si nějaké hezké červené šaty. On tam má červenou košili. Děláme nějaké fotky. No a potom už budeme pomaličku večeřet. Chtěla bych tak kolem 5., 6., ať Jonda potom má čas si pohrát s dárkama, s dárečkama. Takže, Evča už tady má hotovou polívku. Mám polívku hotovou, teď jsem naložila a připravila řízky. Máme 3 vepřové, 1, 2, 3, 4, 5, 6 krutích. 1, 2, 3, 4, 5 a 6, 5 steheních. 5 steheních, takže... No, já sním toto, Jonda sní toto a zbytek je vaše. A zbytek je naše chlapu, jako vždycky, že? Jo. Takže, Evča už tady to patla, já si to pak už dosmažím. Protože vesměs jsem vždycky ty řízky dělal já, ale letos se Evča udělala naposledy výborné, tak jsem řekl, ať si je letos udělala ona. Já jsem totiž vždycky dával česnekovou pastu, ale Evča dává nějaké jiné koření z toho justu nebo co.
hladce se snackovou pastou, když mám skvělé koření, které vždycky úplně každý miluje. Jo. Co ty tady řádíš? My tady máme už dědu Igora, ale je to zajíc. Ale je to zajíc. On to šel upravit, víš, aby vypadal dobře. Já jsem malý zajíček a schovávám se před vlkem, ale vlk tu naštěstí není. Kde je vlk? Kde je vlk? Není tady vlk. Kde je vlk? Tak se vůbec nemusím bát. Vlk má totiž hlavu, která mu asi uletěla. Jo. A já se nebojím vlka. A já se nebojím. Běž se na toho zajíca. Běž se na toho zajíca. Sežer ho, honem. Vlka se bojím. Jo, ty jsi začal od břicha, tam kousl, je nejvíce masa. Kousl mě. Kousl mě. Do břicha. Nesnáším obrovaní. Co? Nesnáším obrovaní. Ne? To je hrozné, vždycky bordel z toho a všechno. Tak já to obalím, jestli chceš. Já si to nasmažím. Co to je? Strouhanka. Aha, to vypadá tak divně. Vždycky strouhanka je taková úplně jiná. Ale ona je dobrá. Tak to je nějaké umělé, ale. No, možná jo. To je Jonášek, tak to se nebojím. To je nějaká umělá strouhanka, ne? Co to je? Nevím. A nebo je drcená jinak, víš, možná? Drcená, ona je z Lidlu, ale je dobrá. Tak, my už tady chystáme. Děda tam dovádí s Jondou. To je dobře, aspoň ho zabaví. Co? Dáme si nějaký přípitek. Tak máme tam toho plno jako všeho. Na Vánoce přípitek nevím, to se asi dělá. Dělá právě. Jo? Jo, nějaké vínko můžeme dát třeba nebo něco, nevím. Víno můžeme dát. My to s Igím všechno vypijeme, že jo? Víno, pivo, slivovica. Že, Igi? Tak něco už smaží. Smažíme a za chvilku to všechno sežereme. Jo. A mám krásnou tu zastěru. No vidíš to. Je sice moje zastěra, ale... Tak, my jsme udělali fotky. Já vám ukážu, co mám oblečené. Já na štědrovečerní večeři. Mám takový černý svetr a takovou širokou sukni. Nejsi to ty. To není Jonášek. Jo, to je Jonášek včera. Já jsem si tě spletl s nějakou červenou kartou. Řádí. Pojď asi jdu vyčurat. Stůl máme už taky tady nachystaný. Všecko nachystané. Všude vinec, protože už hraje s hračkama zase. To smrdí, už to jede. Tady to spolu. Už finišuju. Tady polivčička za chvilku bude. Za chvilku, takže... Ne, jako ohřívat se. Tenda tam diskutuje, co dostane od Ježíška. Už se všichni těšíme na Ježíška, co pak nám asi nadělí. Co pak asi dostaneme od Ježíška, to bychom rádi věděli. Jo, asi nic. Protože jsem zlobil a naši si šetřej na automobil. To je dobré. Jsem ještě jo. To bylo také prasátko a ono to tak zpívalo a to bylo fajn úplně. Jonda to zbožňuje. Takže Venulka už dostala jako první granulky s masíčkem, takže ta už tlačí. A teďka jdeme mi papat. Tak všechno připraveno, máme všechno. Igi má pivo. Takže jdeme na to, mamko, už nedatluj. Jdeme teďka ještě. Tady jsou řízečky, pojďme se. Oh. Bramborový salát, decentně. Jen už máš hlad? Jo. Tak jdeme jíst, jo? Jdeme ještě. Ty netřískej ale, jo? V klidu. Už si dáváme polívečku. Jonášku, jaká je polívka? Dobře, mamka uvařila. Výborná. Výborná. Řekni, nemá to chybu. Nemá to chybu. Fakt? Tak super, krbík nám hoří. No a my čekáme na Ježíška, no. Nemá to chybu, bereš? Musíme se napapat a uvidíme, jestli Ježíšek přijde. Je, ta je dobrá. Že je výborná s tou morkou kostí. Mm-hmm.
Ne, to není morková kost asi, ne? Jak se tomu říká? Je to vlastně morková kost, ne? Je. A jde se do finále. Řízky, jak dva řízky. Jonášek má rád hlasičku, že? Ježiško. Počkej, ti pomůžu. Počkej, maminka ti tam dá ještě bramborový salát. Je, ten je krásný. Mamku, dej mi taky bramborový salát. Děkuju. Super. Pojď, ještě ti dám. Stačí. No. Tak. Jo. Dobré, ty ho asi neunesu dneska. Říkal, že sníš celou misu. Však jo, já si za chvilku naberu ještě, neboj. Jonášku, slyšíš? Pojď se podívat dolů. No pojď se podívat dolů. Ne, ale už se schoval. On už je schovaný. On už odešel? No, už to není, ale on nechal dárečky. Ale zvoneček už nemá zvonit, když už odešel. No však už odešel. Joni, hore, pojď. Je. A už odešel. No ale on tam dole něco nechal pod stromečkem. A co on tam nechal? Ale on odešel pryč. Jo, on šel už pryč. Kolik dolečku? Je. Co to je? Představ si, on to tady nechal. Ale my jsme ho neviděli, zvonil zvoneček a najednou taťko, že se tu jsi ho viděl? Tolik dárku objevil, my jsme ho taky to neviděli. Už je pryč? No, ale pojď si, co tady ti nechal. Tak počkej, já tě to vyfotím první teda, počkej, než se do toho pustíme, já tě vyfotím. Dáleček můj. No, musíme se podívat, co to tady je napsané všechno. A tady máme malý dáleček? No, počkej, tam je zrovna napsané asi děda Iggy. Jonášku, ty jsi musel být ale hodný teda. Ty jsi musel být teda hodný. No to teda jo. Jinak to nevidím. Tak který dáleček si chceš první rozbalit? Ale my jsme asi všichni byli hodní letos. No, asi jo. A vám vyrostlo něco na stromečku? Jo? Takové papírky, jo? Dívej se, Ježíšek donesl. Tak to Ježíškovi děkujeme teda. No to děkujeme. Ty to tak rveš? Tak díky Ježíšku. Co to je? Jo, mašinka! Mašinka! Ježíši Maria! Mašinka! Budu rád. Co to, Jonášku, je? Co to je? Mašinka! Takovou jsi chtěl? Jo, takovou. To je vláček. Ale maminka musí zjistit na to, jak se... To je vláček. Ale už tam netopte, pojď se s tom vařit. Je, no tady, Mišo, no, už to vůbec netopte. Ale no. Já jsem to říkal. Já jsem se ptal, ještě říkal přilož, to bude. No. Tohle jsem měl jakoučkovou dlahu na auta. No, já nevím, to... musíme se podívat. Asi jo. Mám rozdává dárky, jo? To má čas, ale. To má čas, no, první Jonda. Tak každému jsem chtěla dát. Ne, Jonda řádí. Tyjo, a jak to budeš stavět teďka? Ale to jsem měl. Vy jste takovou nějakou kolenici měli. No, ale to je z dřeva, tam to už se polamalo. Jony, tak ten Ježíšek se teda trefil, co? Víš, to se tak pěkně skládá do sebe. A co, to je nějaká mašinka? Jo. A to jezdí? Jo, jo. Ale ne, asi jo. Jako ručně musíš, víš, jako asi. Aha. To je na ty... Magnety. My jsme tady přesunuli jeden dárek. Jonášek si zatím rozbalil jeden dárek a je celý nadšený z toho. Takže se chvilku poskládají a potom se půjde stavět něco dalšího, že? Ale kde je to ta přejišťka? To uděláme, tam už nejsou žádné koleje, vy? No, nejsou tam koleje. Ta přejiška vlastně v hýbku, že? Ale víš co, Míšo, mohl jsi to poskládat tak jenom, že se mohlo do kola, jenom ať si to poskládá, ať se pojádá, jak to jezdí, ať si rozdá další dárky. Ale je nevím času dost, víš co, je času dost, protože jako není kam spěchat. Co si nadělila, rozbalila svůj první dárek. To je to povlečení, co jsem říkala, že jsem si koupila za babiččiné peníze. Krásné. Takové vánoční zásobama. Tak jsem z něho nadšená, protože jsem ho neviděla ještě. Protože jsem ho jenom donesla, říkala jsem si, že si udělám překvapení, že si ho rozbalím až pod stromečkem.
Takže to je deka a k tomu jsou potom takové polštáře. Tak Miša prý, že dostal nějakou hubnoucí věc a já říkám, no, tak to se zase spletl. Ty jo, to je masakrozný panev. Já jsem vždycky chtěl pořádnou wok panev. No, tak však taky jsem ji scháněla. To je teda pořádná wok panev. Chtěl si obrovskou. Chtěl si obrovskou wok panev a Ježíšek ji sehnal. To je profesionální wok panev. No to je? Ty vogo. Zas budu žrát. Ty vogo, ale ta teda je teda jako. Ta je co? To se taky líbilo. To bude Čína. To můžu udělat Čínu, když přijde navštěva. Třeba na Silvestra nás bude hodně, tak můžu udělat. Jo no, Kung Pao. Ty, tak to děkuji Ježíškovi teda, to je super. To je spokojený? To se Ježíšek prášil přes kapsu. No to jo teda. Majsterštik. Majsterkuch. Kuchen Didipov, je sa to? Já můžu taky vozit. Ne. Fajná je, no. Tobogán na auta. Děda dostal košíry. Wow, krásná. Hezka, že? No právě. A tepla. Taková fajná. Tepla. Kožíšek je jako nový. Prosím. Děkuju. Ty brďo, dědo, další stavění. No, to zase máš měkké, že? Počkej, jsem si chtěla nějaký ještě studi den. Pojď dozadu, teda. Vaťkinek, co si? Neseš to? Jo, nesu. Ty jo, zase stavět. Tak to, co jsi tam nasmolil, tak se nevím. Já už tě prdím. Ještě tu má, nervy, kdybych ještě se děda tu má nějaké. Yeah, to trenérky. Hezky. Mám trenérky, super. A tu mám další trenérky. No. Wow. Rozbál, Lukáš. Gymbox for Heim. Ty jo. Michal, tež dostal. Ježíši Maria. Ježíši Maria, vysypeme to. To je luxus. To nemá chybu. Ty brďo, Jondo, tak to bude tobogán teda. To nemá chybu, Jondo, bereš? Tak to jsem zvědavá, to teda postavte tady toto, to jsem zvědavá na to. Super. Nekecej. Ty pláho. Jak to ten Ježíšek věděl? Jak to věděl ten Ježíšek? Já nevím. Co to je? Pokladna. Pokladna. Počkej. Tak pojď spolu, pojď. A můžu k tobě přijít nakupovat? Jo. To mají peníze? Jsou tam, no. Eura. Eura. Mm-hmm. Tady máš penízky. A bude to cínka? A je platební karta tu je. Jo. Jo, že to platební karty. Ale pošliš mi to. Snad. Počkej, tačku. Zbav mi to, dědo. Děda má eura. Ty jo. Super. A i karta tam je? Jo, aj karta. Tak banán, no. No, tak. Tak. Olejový olej používají. To se pípá teďka pípákem, vidíš to? Tak ještě jablíčko. Kautou. Ano, kautou. Ale počkej, nacvakej penízky, nacvakej tam, kolik to bude stát. Musíš zvážit pomerač, už zvažil? Mhm. No, nacvakej tam, kolik to bude stát. Že jsem ti to učil. Tak, no, no. A rovná se, no. Tak. 10. Tak prosím, kartou zaplatí. Tak, no. Tady musíš projet. Ne, projet kartou, no. Tak, a vrať to mamince, to je maminky karta, víš? Ne. To jsou penízky, víš, Jonašku. Tak. Tak už je to moje, ten nakup? Jo.
děkuji, nashledanou. Ještě. Ježiši. Co to je? Chodí si sám. Tak to snad není možné. To snad není možné. Jožku, ty jsi dostal všechny dárky, které jsi spřál. Jo, to je můj Jožka. Ukaž dědovi. A bude ti poslouchat? Jo. Ale... To je robot Emil. Ahoj. To je fakt Emil? Ahoj. Jako on se jmenuje Emil? Ne. Ty jsi teda, ty budeš chodit sám. Inteligentní interaktivní robot z vesmíru. Tady bude mluvit. A on hází i takové disky z pusy. Ježišmarja, nás tady bude to úplně. Disky tam má? Tak to musíte vyzkoušet, no. Tak to běžte vyzkoušet, taťko. Tak pojď, jdem to vyzkoušet, toho robota. Ježiš, tu je hraček všude. Pane bože, kam to zase všechno dáme? Co máš tu pizzo? Kam to zase všechno dáme? Tady. Wow, ta krány, oni jo, Našek to? Dostal robota Emila, ten je fajný. A musíš mu rád všechny pozbírat. Čau Emile. Tady mu to otevří. Čau Emile, ukaž jak střílíš kolečka. Mu to dej pěkně, ale pěkně mu to musí dát tak jako. Ale nekrč to, víš, když budeš krčit, tak to tam on nebude střílet. No, to nepojede jo, Našku teďka asi. Nesmíš to krčit, víš? Tak to tam tak jeden robote nestřílí. Na. Já jsem proč to střílí? Já jsem dostala obek kabelku, moji vysněnou. To je jak ona. Jo, co jsi to říkal, a tať kapry, to je jak necky, nebo co jsi to říkal? Nesmíš jak necky, prý. Jenomže taťko, to jsou obek kabelky. To jo, teda to vypadá hrozně. Taťka to nerozumí. Taťka to nerozumí. To je na kapra, tak. Jo, taťka si myslí, že prý to je kabelka na ryby, na kapra. Prý to je jak necky, prý to je jak necky. Kurňa, taká drá kabelka, taťka mi řekne, že to je jak necky. No. No, tak to. To je. Pozor, to je značka. Dívej, už střílí. Víš, jak to je, no? Tam totiž se to dalo. Teď zkus. To mám rádo. To je robot. Tak jste to tam asi špatně naskladali. Nemohli to taky udělat prostě plastové, že? Museli to dát jako... Míšo, kdyby to bylo plastové, tak bys tím někoho mohl zabít, ten robot. Počkej, Jonašku, počkej. Počkej, Joni. A Jonašek má co v ruce teďka? Ovladač. On si ho ovládá. On má šem, že? Tak co, líbí se ti robot? No střílí, ale taťka to tam musí naložit, víš, počkej. On to tady skrčil, víš, no to je to, že on to... No a tak to musí nakladat dospělý, to prostě nemůže Jonášek, no. Však všecky neskrčil, ne? Jeden, právě ten důležitý. Počkej, nemačkej to, Jonášku. Už to střílí. Střílí, nestřílí. Jonášku, jak jsi mi říkal, že to bude střílet? No, plývat, že? Teď plival, teďka vyplivl dva. Dívej. Wow, dobře. Tak a choď s ním. Dej to jak to auto. A zkus jiné čudlíky, jo. A není to pro starší děti trošku? A to neumím. Mám já ovládat? Jo. Obote? Tak mu dáme příkazy. On slyší na příkazy? To neslyší na příkazy? Já nevím. Robote? Otoč se. A musí nějak aj oči točí nebo něco, ne? Otoč se. A jdi. A běž. A běž. Běž do vada. No ale jde do stěny. Otoč se. Otoč ho. Dobrá. Do vada. Zpátky. Emile, pojď za mnou. Emile, ty se tváříš nemile. Emile, tváříš se nemile. Tady s Jonaškem se stavili. No ale nám tady přišel sop. No? Vánoční. Jo. Venca. Ne, já ji pošlu tam. Tak co Jonášku, kde máš teda tu stanici? Tady. A kde je nastupiště? To je super, že? Teda dráha. Robote! Yeah.
spadla a zhasla. Proč nám nesvítíš teď? No, tak my už máme pohodu, tady je 10:45, Jonášek ještě nespí, protože je úplně nadšený, pořád se tady hraje s hračkama a děda tady s ním blbne a se teď nasmál, že si tady hráli s tím vlakem, děda je komik, děda tady řádil, teď ti tady hrajou na obchod. No, Blazinec skončil, všechny přípravy a všechny, tyjo, Blazinec a všechno. Je zase za náma, zase příští rok. Já jsem to tu trošku uklidila, protože to tu bylo jak po výbuchu, ještě pak umyju tu kuchyň. Jak on dám spát, on už za chvilku asi odpadne. Dárečky porozbalované. Nevím, zase to vyplo. Dostala jsem krásnou kabelku obek, co jsem si přestala jsem rifle, povlečení, co jsem ukazovala, kalhotky, ponožky. Parfém, ano, můj oblíbený parfém. Zapomněla jsi na jeden dárek. Na jaký? Mikrovlnku. No, tak to jsme dostali mikrovlnku, to já vím, ale já miluju prostě Aliena, tady Mugler, značka Alien, prostě to je moje úplně, úplně ji mám strašně ráda tu vůni, neměla jsem ji teďkom dlouho. Takže už jsem se s tím navonila a ona strašně dlouho vydrží, taková intenzivní, ale prostě já ji mám hrozně ráda. Takže jsem dostala všecko, co jsem si přála. Co jsem dala, to jsem napsala jsem Ježíškovi, dostala jsem všecko, co jsem si přála, ale prostě nejdůležitější je, že jsme zdraví a hlavně ta radost z Jonáška, to prostě na to jsem se těšila a to nemělo chybu. Teď jsem dávala na Instagram fotku, že až s dětma vždycky ty Vánoce mají právě kouzlo, protože ta radost prostě upřímná a to nadšení z těch dárků a ten smích, to je prostě takový pocit, že kdo nemá děti, tak to prostě nezažije a je to prostě úplně něco krásného. Takže ještě 3 den je u konce pomalu, Míša půjde teď stříhat video. Děkuju, děkuju, děkuju. A já jdu stříhat lůžky a jdu to rozstříhat. Abyste to zítra měli na našem channelu. Vlogmasy jsme zmákli, ale asi jsme se domluvili, že uděláme takové vlogmasy plus ještě, že budeme natáčet ještě i jakoby po štědrovečerní vlogmasy, ale my půjdeme jenom po návštěvách, tak uvidíme, když se bude dít něco zajímavého, uvidíme, no, tak to budeme natáčet. Takže doufám, že jste si užili štědrý den všichni a my se loučíme. Co ty si zase za rok. Za rok ne, už brzy za rok. Ale zase za rok Vánoce, myslím, štědrý den. Ty se mrdí z držky jak ryba. Co? Hej, dědo, ty máš názvy dneska. Primo je obek, kabelka, vypadá jak necky. Mentovi smrdí zuby jak ryba. Jaké desky? Co? Co desky, jaké desky? Necky. Jak necky. Jo, taška jak necky, no, to je pravda, no. Že Menco, sranda. Co ty, kamo, tady jezdíš? Pojďte si rád, Benco, že to je ryba, to je strašné. Ryba. Benco nevýchlej, z toho masa z ryba. Nedýchaj, pojď. Nedýchaj to. Tak tak pozerni asi. Chudák. To je smrát. To je strašné. To je rybina, jasný? Ty za to nemůžeš, že? To je jak na uboře, že? Jak jsou rybáři, rybuji. To je jak přístavku. Dej si orbitku, Vence. To je jak ve španělském přístavu s rybami.